Ještě předtím, když vám tady ukážu teda, co tady mám za knížky, tak jsem chtěla ukázat, že tady ještě mám knižní katalog 2024. Jo, to bude zajímavý teďka, slyšeli jste, jak jsem mluvila. Tohle je hodně zajímavá knížka, ale to se dozvíte, až potom budu mluvit o tom ve videu, právě když si sednu, budete na mě vidět a tak. Co potřebuju vám teďka hnedka ukázat, je tady toto. Protože zahraničí už jako dávno vyšel takový dodatek k dívce ze země venku. A vyjde i tady, jestli pevně to tady, únor 2024, tak už je možná venku. Nevím přesný datum, ale já jsem tak ráda, pane bože, takže ježišmarja. Fakt se na to hrozně těším. Tady vlastně vidíte všechny ty díly a jsou boží. Jako jestli jste to ještě nečetli, tak doporučuju. Já jsem vlastně tady tímhle s mangou začínala a zraženě to chytlo. Proto, co vám teďka tady ukážu dál, co na tohle se třeba podíváme ještě potom v tom videu, tak je manga, kterou jsem už zamýšlela číst dřív, ale tak nějak jsem se k tomu nedostávala. Tohle už mám teda přečtený. První, druhý díl vyšel, co jsem se dívala, třetí má být v březnu. Ježiš. Já vám to ještě semka dám. Já jsem se na to zrovna dneska dívala, ale moje hlava je teďka taková docela jako na tom špatně. Ty blaho, tohle mě tak baví. Je to o japonské vesničce, kam se přestěhuje policajt s rodinou a hnedka na začátku tam taková záhada, že nějaký medvěd sežere babičku jedné rodiny, která je v té vesnici taková jako hodně nepopulární. Všichni z nich mají strach, nikdo se s nimi nechce zaplítat, nemají je rádi. Ani ne tak respekt, ale spíš nechuť k ním mají. No a tady tenhle člověk, který je teda na těch obálkách, je tam docela zásadní, když se o něm ještě nic moc neví. V druhém díle jste se mohli, nebo se můžete potom dozvědět, já jsem se dozvěděla už včera, jsem to včera dočetla, o trošku minulosti toho policajta, který právě přišel na tu vesnici a je tam takové vysvětlení, proč vlastně odešel z města takhle do té vesnice. Má to kolem 200 stran, každá ta knížka, je to samozřejmě záležitost tak na hodinku, i když já jsem si to jako dávala ke knížkám, že jsem to nečetla samostatně a jo, mě tady tohle fakt jako baví. Jsou tam teda i takový docela nechutný kresbičky, ale je to černobílý, takže je to v pohodě. A tady v tomhle je dokonce i erotická scéna, což mě docela zaskočilo. Ale bylo to fajn. Sestří, ano. Takže toto teda mám už přečtený. Teďka teda ještě jednu knížku, co jsem už přečetla. Závěr. Tady čtyřdílné série Malá místa. Prázdné úsměvy byla za mě knížka, nebo jako závěr, fakt dobrý. Mně se to líbilo. Já bych byla ráda, kdyby se třeba autorka k těm hlavním hrdinům, což jsou děti, vrátila. Je to tady sice uzavřený, ale tady bylo tolik řečeno o jedné z postav, která teda sice není hlavní, není to dítě, ale je hlavní. Říkám to tady tak jako šalamounsky, protože samozřejmě nechci vám věc prozradit, ale mě by o té osobě zajímalo toho jako o dost víc. Takže jestli se autorka rozhodne napsat ještě nějaké další knížky, třeba by právě to nemuselo být nějaký pokračování této série, mohl by tam figurovat ta postava a třeba se tam může zmínit samozřejmě i o těch hlavních hrdinech, těch dětských, ale byla bych ráda, kdyby pokračovala v tomhle v duchu toho, že bude víc rozvinuto to, co se tam dělo tady v tomhle díle. Jako fakt mě to bavilo, pokud uvažujete pustit se tady do těchhle knížek, tak nevím, jestli tady někde, já tady nemám ten přebal, no tom přebalu vlastně jsou ty další díly, ale tady možná budou. Jo, tohle mimochodem bych taky chtěla začít číst, ale tohle jsou teda ty tři předchozí díly, tady tohle je docela tmavý, to tady nejde vidět, ale to jsou Zrád nemohly, Mrtvé hlasy, Temné vody a tohle teda poslední díl. Za mě první a poslední se mi líbil nejvíc, druhý byl takový střed, třetí se mě až tolik jako nelíbil, ale nebylo to vůbec špatný. Opravdu se mi to líbilo celkově, ona píše hrozně poutavě, fajn, příjemně. Vidíte, jak se mě vidí, nechce jít? Ale tady se dostávám k autorce, která se mě získala. Já jsem vlastně poslouchala Kořist a bylo to fakt skvělý. Strašně mě to bavilo. Bylo to svižný, bylo to poutavý, záhadný, což mě jako baví, že jo. A ona teda, jako já nechápu, kde bere čas na to všechno psát. Protože těch knížek
spíše fakt hafo, mám tady od ní dokonce potom další knížku. Tady to je nekončící série a ona teda to není jako série, jo, mimochodem docela bychle. Není to série, která by jako pokračovala, že by se na sebe navazovala, ale je to o strašlených místech, kde vlastně ta autorka si vždycky vezme třeba strašlený dům, to většinou bývá, myslím. Ano, je to, to je vlastně o strašlených domech, ježišmarja. Takže vezme ten strašlený dům a tam se dozvídáte nějaký příběh. Tady jsem se dívala, že jsou dokonce i nějaký ilustrace, takže jsem si říkala, že jsem tam viděla, že bych jí mohla zase dát prostor. Já jsem četla tady tuhle knížku. Jednu z těch knížek mám doma, protože mě někdo psal, že ten díl je z nich jako nejlepší, že je fakt dobrý. Tak u toho jsem si napsala, tak možná začnu napřed číst tu a pak se třeba pustím tady do téhle. Já se povím, kolik tady má stránek. Přes 400. To je zajímavý, ale vzhledem k tomu, jak ona píše, tak si myslím, že to profrčí hodně, ale teda tady je ta rodina a bývá tajemný starý dům, který z vrcholu kopce zhlíží na město pod sebou. Žálivě střeží tajemství panství, jež ho obklopuje. To jsem na to zvědavá. Tady vidím nějakou oprátku. Ten dům je hustý. Co mi strašně líbí, jak do vstupu do toho domu jsou tady tyhle ty. No. Takže to jsem si tam ulovila. Knížku, kterou mě tam doporučovala teda samotná, to už jsem vlastně o tom mluvila, ježišmarja, to je o tomhle. To je ona. Takže kdo jste viděli teďka vlog a nepřitočili jste to jenom na tuhle část, tak jsem už o ní mluvila a víte, jak jsem se k ní dostala. Už jsem se do ní teda trochu začetla, pár teda stránek, ale fakt mě to chytlo. Jo, je to zase úplně jiné čtení, líbí se mi, že tam opravdu dýchá to Česko, protože samozřejmě český prostředí. František Kotleta toho teda napsal už hodně, takže si myslím, že to pro vás nebude úplná novinka. Jeho teda vydávají pod značkou Phobos. No a tohle by mělo být dobrý začátek, mělo by tam toho vycházet od něho víc, takže jsem na to zvědavá. Samozřejmě tady tohle, to jsem chtěla říct, je takový můj jako oblíbený formát knížky, proto jsem začala samozřejmě, nedokončila jsem větu, chápete to? Za prvé, brožovaná obálka tady tohohle typu miluju a tohle je přímo takový jako formát dobrý do ruky, no. Ano, asi se to nebude bez zlomené vazby, no, tak jako to už prostě, mě to nevadí, jako jo. 388 stránek, ale vzhledem k tomu, že to je menší formát, tak to bude jako, myslím si, že rychlovka. Teda pro mě ne, pro ty, co čtou rychle, jo. Já si knížky asi až moc užívám, protože čtu strašně dlouho. Potom tam na mě vykoukla tady tahle kniha a skončila, nebo jako to byla taková ta chvíle, kdy jsem si právě počkala, až se lidi rozeberou knížky a potom se tam zbyt, tak se ještě půjdu podívat. A právě tam byl ještě ten strašlený dům, i Kotleta a tady tahle tam byla taky a byla tam poslední. Takže jsem si říkala, že bych se mohla zase trošičku pokochat tady touhle herečkou. Gilmorky miluju. Jsem na to zvědavá, no. Jako určitě to není knížka, kterou se budu pouštět co nejdřív, ale samozřejmě mě to zajímá, no. Takže tady pokud jste ji nepoznali z té kresbičky, ale asi myslím si, že jo, že jo. Že autorka bestselleru Rychlý mluvit nedokážu, což mám doma taky a myslím si, že dokonce se mi dostala tehdy od Martina a rozpovídala se o svém životě, herectví i podprsenkách. Tak prostě celá ona. Takže já jsem na nic vydevá. Potom tady mám dvě teda reading copies, teď toho jsme dostali v balíčku. A bohužel teda za mě to je žánr, který opravdu moc nečtu, takže ji ráda pošlu dál. Musím říct, že uvažuji o tom, že už nebudu na svém kanále dělat soutěže, protože naposledy, co se mě přidali lidi do soutěže a začali mě sledovat jenom kvůli té soutěži, tak do týdne jsem ty lidi měla zase pryč. A už jsem si všimla některých těch profilů, který jako ke mně chodí pravidelně a pravidelně odchází. Je to smutný. Prostě za mě je to trapný. Tady tohle je autorka, což jsem teda jako rychle odešla, tohle se k ní ještě vrátím. Tohle je autorka, která vlastně napsala knížku The Six, tady tuhle, kterou jsem od ní četla.
byla to fakt skvělá knížka, originální, už teda vyšel, teď nevím, jestli film nebo seriál, který jsem ještě neviděla, ale samozřejmě se něho chystám. Tohle je knížka o tenise, což teda jako první mě úplně teda nelákalo, protože já prostě nemám moc ráda příběhy, které jsou založeny na sportu, nebo jako který, ve kterém figure nějak víc sport. Ať už je to prostě knížka, film, seriál, cokoliv, mě to prostě nebaví. Vtipný ale je, že třeba miluju film Wimbledon, jo, což je o tenise, ale tehdy jsem se na něho dívala, když mi bylo náct a úplně mě to strašně bavilo. Hrál tam můj oblíbený herec. Ten mám asi ráda díky tomu, že jsem mě našel v období, kdy jsem ještě jako nebyla na co zaujatá a nebyla jsem tak vybíravá. Ale tomu bych chtěla dát šanci už kvůli tomu, že se mně líbila od ní ta předchozí knížka. No všichni, já samozřejmě těch knížek napsala víc. A úplně lituju toho, že jsem tehdy tu reading copies dávala jako do soutěže, protože jsem zjistila, že tady ty hansty prostě mám daleko víc radši než pevní vazby. A úplně bych jako preferovala ty knížky celkově, aby byly v měkkých vazbách a ne v hrbecích. No. Tohle je teda knížka, tady vám ukážu anotaci. Nezahraj si s ďábelem a nedělej věci, které jich budeš litovat. Příběh, který vzbudil pozornost na internetové platformě, jo, to takový to těch psaní těch příběhů, vychází v knižní podobě a nestrácí nic ze své poutavosti. Autor čistého dokáže čtenáře přimět, aby se ztratil v příběhu, jako by v něm sám žil a zažíval všechny Ešovy záchvaty vzteku i Elienu citlivost. A po celou dobu se musí ptát, jak se bude vztah protagonistů vyvíjet, najdou k sobě konečně cestu. No, tak asi, prostě já se toho cítím, že to není úplně jako nic pro mě, no. Takhle, nezní to tak špatně, jo. Ale já prostě tady ty příběhy úplně nevyhledávám a doví, kdybych se do téhle knížky kdy pustila a jestli vůbec, takže si říkám, že možná by bylo lepší ji dát někomu, kdo by o ní opravdu stál a byla by škoda, kdyby mě doma ležela. Je to teda jako docela těžký kousek, tyjo. Ono to má 461 stran. A myslím si, že potom, až to bude vydáno, tak to bude mít přes 500 stoprocentně. Jo, to, jako... To je tu na papírku. Ale je mi to sympatický prostě, jak to vypadá. Tady rýmku písnu. Jako je fakt strašně hezká ta obálka. Takže... Už třeba teďka, jestli jste o mě někdo zájem, tak můžete napsat na Instač a se ještě rozhodnu, jestli teda udělám soutěž nebo ne, protože já říkám, začínám být k tomu skeptická, k těm soutěžím. Poslední dvě knížky tady mám, i když by byly tři, ale tu třetí má někde Míša a čtej, takže ji vám teďka tady neukážu, tak snad potom. Ale tady teda mám další Darcy Coates, šeptající mrtvý. Vidíte hřbitov, vidíte strom, vidíte postavu. Mělo by to být teda, mělo by to být série navazující, jo, tady, že to strážkyní hrobu 1. Nevím, jestli to mají být 3 díly nebo 2, teď si nejsem teda úplně jistá, ale šeptání mrtvých zní jasně a zřetelně, co vlastní minulost, to nevně mé moze. A má to být právě, že jako někdo bydlí těsně u hřbitova, chodí tam, baví se tam. No já jsem na to zvědavá, jak jsem říkala, ta paní spisovatelka mě opravdu baví. A pojďte taky mladňůka a tolik toho píše. Má plno nápadu, tak jsem na to fakt zvědavá. Potom tady tohle právě byla knížka, která tam tak jako zůstávala a já jsem říkala, tyjo, ale mě to tak láká. Je to teda formát knížky, který úplně až tak nevyhledávám, jako ten velký, jsem to velikostí. Jinak samozřejmě toto zase opět miluju. Ale Michal, když to viděl, tak říkal, tyjo, to vypadá hodně dobře. To vypadá hodně, hodně dobře. Takže tady zase vám můžu ukázat anotaci. Mysleli si, že prastaré božstvo bylo navždy pohřbeno. Jeho kořeny však sahají pořádně hluboko. Docela taky darda. Nevím, kolik to může mít těch stran. No, přes 300. Ale je to velký formát, že jo. Takže... To mě nějak špinavý tady. A tam byla asi cedulačka. Tohle mě prostě zaujalo. Nechtěla jsem si o tom zjišťovat nějak extra víc, protože tady o těchto příbězích mě přijde, že je fakt lepší tolik toho nevědět. Takže tohle je teda poslední knížka, kterou jsem si brala. A zaujalo mě teda tou obálkou, názvem. A pak teda jsem si přečetla ten notpis a říkám si, tohle by si myslím mohlo mě bavit i Michaila. A jak jsem říkala, jak to viděl, tak ho to hnedka zaujalo.
Takže tohle všechno. A ještě jsem vám chtěla ukázat ty kabelky, které jsem dodělala. A mám poslední dvě jako na dokončení. Což je teda tady tahle. Tahle. Ta se mi chlapí líbí nejvíc. To je ta moje první, kterou jsem teda trošku se snažila zlepšit. A udělala jsem tady řadu navíc. Potom tady tuhle jsem dodělávala, to je trochu taková jinačí zelená s růžovým. Tady tahle je úplně jinačí než ostatní. Já úplně miluji tady tu limetkovou. Tady toto je taky tak strašně hezký. No a co teda mám tady rozdělaný a chci dodělávat, tak je šedá. Šedá s tím, že teda má hnědý základ a to vám teďka si neukážu úplně. A poslední, kterou tady mám, tak je tady tato. A ta se mi teda líbí fakt hodně. Stejí ta limetková. No. Takže to jsou poslední dvě, co budu dělat. Víc už jich dělat nebudu. Zase jako musím se uklidnit, protože mě když něco natchne, tak valím. Jo? A takže jsem se musela stopnout, a abych se vrhla potom na nějaký jiné věci. No nic, mě to úplně normálně vyčerpalo. Teďka tady to vyprávění, já jsem úplně... Já jsem fakt úplně hotová. To jsem tady jenom mluvila prostě nějakých... 18 minut. Tak to je docela dlouho. Tak jo, se jdu hajnout. Dneska ráno jsem se probudila a fakt jsem nemohla mluvit. To je fakt síla, ale chtěla jsem vám ukázat, jak jsem konečně přišla na to, jak to zadělat, aby to bylo hezký i zevnitř. Nejenom tady takhle nahoře. Takže uvidím, jak mě to půjde tady a jak to dopadne celkově, ale u posledních dvou kabelek, no. U těch ostatních už to předělávat nebudu, a tak třeba někdy vyrobím ještě nějaký, že jo. Takže jo, jsem doma s antibiotikama, takhle hrozně mi dlouho nebylo. Mám nějakou infekci na plicích, včera jsem kašlala něco černého v hlanách. A půjdu ještě k mojí opovědět se, protože jsem panu po hotovosti, tady vám dám storyčka postupně. Moc vám toho neřeknu, protože mě to tak strašně štve. Tak strašně, protože teďka měl přijet Martin v týdnu. A o víkendu jsem měla mít tak skvělej prostě víkend s Tereskou. Mít být na suši a na snídaní v Brně a sednout si. Ale hlavně Terka koupila lístky tady. Toto, teďka vůbec se vám zpravdu tady posek prostě. A já jsem si ještě minulý týden udělala zrovna z toho, že já se těším, doufám, že nám do toho nic nevleze. Tak jenom prostě, že tady ten vlog bude asi fakt záživnej. Doufám, že vy jste zdraví, že vám je dobře. Tyhle ty podkonky mě tehdy dala mamka, já jsem si furt schovala. A včera se mi to podíval, protože mi byla kosa, oni jsou tak plonký. A že ty jsou tak boží. Jsem zjistila, že mám úplně fakt někdy takový random vzpomínky. Jako třeba teďka jsem si úplně tak nějak vzpomněla, jak vždycky, když jsme přišli do obchodu k nám jako na vesnici, takže jsme položili tašky, co jsme tam přišli, vzali si košík, šli nakoupit a pak jsme to do té tašky, kterou jsme tam měli odloženou, naskládali. Jasně to, že si pamatuju mlíka, sáčku, tak to nebudu komentovat, ale na tohle jsem si prostě vzpomněla a říkala jsem si, tyjo, v dnešní době, kdybych tam měla nechat tu tašku, tak se to jim budu myslet, že ji někdo bude chtít odníst, že si ji někdo prostě vezme. Jinak, co se týče nemoci, tak už mi teda jako něco líp, ale včera byla středa, od pátka jsem vlastně nebyla venku a myslela jsem si, že nechám venku plíce. Bylo strašný, ale jakož už mám vycházky, tak jsem si řekla, že zajdu pro Esťu a půjdu i dneska, protože na ten vzduch trochu potřebuju, ale jsem úplně vyřízená. Teď teda jakože nebaví jenom ležet a mám jako takový lepší hodinky, tak jsem začala něco háčkovat, tak to vám potom třeba ukážu, ale u toho moc dlouho nevydržím. Rozárka, jak jsem teďka doma, tak mě neustále kvůli něčemu prudím. No ale tady ten vlog bude fakt jako celý fňukací, tak se za to omlouvám. A teďka ten vlog ani nevyšel, co měla být v pondělí, protože prostě jsem nebyla schopna to
dostříhat. Že jo, Rozi? Viděla jsem teďka úplně skvělý seriál. Byla jsem z toho úplně hotová. A to, jak mě určitý věci jako už moc, nebo jak mě určitý věci jako moc nedělají, třeba jako horory a nějaký detektivky a tak. A Rozárko, tak pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. No pojď. Šup. Vyskoč. No tak. No ježiši. To je tak těžký, že... No. Já třeba, když jsem četla Keplera, takhle, jak mi to hrozně jako baví, a tam mě třeba jako zůstala brada dole v některých věcech, ale to už se taky prostě stává málo kdy. A teďka tady ten seriál jmenuje se To temný případ a jsem až skoro na konci zjistila, že je to první série. Vlastně to něco podobné jak seriál Fargo, že každá série je o ničem jiným. Pusínku. Jako je tam fakt super obsazení. Ne, že bych ty herce teda v té první sérii milovala, ale oni byli úplně boží. Fakt jako ten výkon herecky byl skvělej. A musím říct, že jsem z toho byla úplně jako na větvi, furt nad tím přemýšlím, mi se mi o tom zdálo. A některé ty momenty, které tam byly v tom seriálu, tak jsem úplně říkala, tyjo, což jako prostě. Lidi jsou hovada prostě. To je lepší tady toto zvířátko, i když mě prudí. Co? Jsem dneska ještě ani nejedla, tyjo, a to už se jako normálně vzhůru, jako ráno jsem normálně vstala. Měla jsem asi dva dny, kdy jsem nemohla tady kusnout, když jsem měla prášek. A tak jsem měla trochu převrácený, ale už je to zase jako dobrý. Ještě jsem nic nejedla prostě, no. Teď si budu něco udělat. Michal si pořídil mokakonovičku. My jsme kdysi už jednu měli, ale ta se nám rozbila. A musím říct, že to zase je úplně jinačí vončo. Že jsem strašně dlouho pila už jenom překápko. Jo, a mimochodem, když jsem byla na té pohotovosti, tak jsem měla i druhý den na nechty. Tak jsem zvědavá, jak to teďka dopadne, protože už mám fakt dlouhý a vadí mi to. A už chci chodit jenom do Ústí na ty nechty, tak jako jenom tam jet kvůli tomu se mě fakt nechce, protože to skoro 50 km. Tak jo, už skoro nemůžu se smluvit, takže končím a na ten temný kraj se určitě podívejte, je to boží, že to je jako starší záležitost. Ten první série je fakt jako, Michal mi se neříkal rok 2014, ale já jsem se to nekontrolovala. No a teďka ta druhá série, ten je Colin Farrell. Ještě jeden herec, který teďka nevím, jak se jmenuje, a herečku taky znám, on vidění. Takže zase hvězdný obsazení, tak se asi půjdu podívat, jaký mají ty další série, protože mě se to začalo na HBO ukazovat kvůli tomu asi, že letos vyšla nová série. Jak to to bylo? Tak čau. Já jsem se teďka vrátila od doktorky, kde jsem byla objednána na kontrolu a bylo jsem už 2 hodiny. A naši antibiotika. A co jsem chtěla říct, normálně já jsem objednávala včera na Zon. Noé Zon. Tyjo, zase jsem to říkala. A oni mi to dneska doručili. Co tam mají za skřítky, ty vado. No, každopádně jsem chtěla ukázat, jsem byla v biokrámku. A něco jsem koupila, ještě jsem teda byla mimo jiné i v Lidlu. Koupila jsem tady ty madlenky, nebo jak se tomu říká. Četla jsem si v čekárně Keplera aspoň, ale tady jsem koupila nový čajíček. Chtěla jsem něco na ráno a líbilo se mi tamto složení. Tady gdoule, šípek, ibišek, meduňka, to mám moc ráda. Růže, verbena citronová a mám i mátu moc ráda v čaji, takže ještě tady chrpa. Takže to jsem koupila. Míšovi jsem koupila tady na ochutnání toho kafe. Měli tam ještě Kolumbii a Sumatru. Sumatru jsem strašně dlouho neměla, tak mě to docela lákalo, ale vím, že je to hodně zemitý kafe a my teďka jedeme přes tu mokakonvičku. Já jsem chtěla něco jemnějšího. Takže jsem vzala Guatemala, ano, má teda myslím, jo, čokoládový podtóny, no. Vím, že Kolumbie má spíš oříškový. A ty mám ještě radši, ale tu Guatemala jsem chtěla vyzkoušet, takže tady takovýhle
Moc mi líbí ty obaly. Jenom si vzala takový ty jablečný trubečky, tak tam měly jablečný kuličky a měly v čokoládě a tady kokosu o jogurtu, tak jsem vzala tady tyhle. Stalo to 64 korun, což jsem teda myslela, že to bude stát víc. Jsou tam, je to vyrobeno ze 3 čerstvých jablek. No ale já jsem taková i víc energetická, mně přijde už to fakt jako lepší. Koupila jsem tam poslední věc, což teda je tady tahle čokoláda. A měla to být mléčná s těma skarmelizovanýma mandlama, což máme rádi, tak vyzkoušíme. No a chtěla jsem ještě ukázat, protože jsem byla na Šalce. A dlouho tam neměli tady ty tyčinky, tak jsem si koupila jednu. To je všechno, nic víc pro vás nemám. Ještě bych vám mohla ukázat, co to. Hele, tam se vyslíkla Rozárka. Rozí, uklid si to. Hej, jemáš. Jsem se teda přemístila, teď vám aspoň ukážu, jak jsem zkoušela tady tenhle vzor, protože mě Tereska napsala, jestli bych nevyrobila ledvinku, kterou už mám teda tady hotovou, akorát musím udělat vnitřek a poutko. A já jsem teda našla, že mám ještě takový karabinky kulatý, který asi tam teda dám, ale koupila jsem ještě něco na tom tady tom e-shopu. Tady právě mám teďka nově, takhle jsem si koupila u Větnamců tady ty košíky s tím víčkem. Nějaký jsem měla teda dokoupelný, ale jinak to mám jako prostě tady na ty projekty. Druhou mám v pokoji, kde ležím. Takhle je prostě pro mě nejlepší si to přemotat, protože já teďka hodně dělám z dvojitých přízí. Mně se to prostě líbí víc, jak je to takový hunětější, jako kdyby prostě se mi to líbí víc. No a tady jsem se tady objednala, protože jsem viděla, že mi bude chybět černá, kremová. Tady jsem si říkala, že by mohlo být hezký i tady tyhle stikyčky z této. Se mi moc líbila a ještě mám takovou pomílkovou, jako kdyby. No a tady, to mě zase zasmála, jak jsem to viděla, jak je to rozstřízený takhle po těch dvou, jo. Ale koupila jsem tady tyhle ty věci, protože tady z tohoto ještě a potom z toho druhého projektu, co mám teda v pokoji, budu dělat tašku. A chtěla jsem jí ne na zip, ale jenom na zacvaknutí na dva. A protože chci dělat jako ve formě, když jako velikostně jako plátěnku. Tady tohle jsou jinakší. Tyhle jsou trochu takový robustnější. A je to na přišití. Tohle je na zaháknutí. No, budu to ještě vymyslet. Tak to tam dám, tady toto. To jsem měla spíš asi možná objednat jenom tady tohle. No to je jedno. A myslím, že od každého jsem vzala 6. Pokud se nemýlím. Je to prý, jak oni tam má ty magnety. Jsou magnetický. Tak to chytá k sobě. No ale potom jsem se tam teda ještě objednala tady tyhle ty karabinky. Stříbrný s kulaty. A myslím si, jak jsem vzala 4. Velký oči. Velký oči, protože mě chyběly a jestli bych třeba dělala ještě tu velkou kočičku, tak jsem objednala, ale já jsem myslela, že jsem brala ještě nějaký karabinky. Mám jenom černý přijde. Si nejsem jistá, já se budu muset podívat. Ty jedny černý oči už stojí 33 korun, jo. Jenom abyste viděli, jak se zhruba ty materiály pohybují. Třeba ta karabinka stála 18, to už to něco tak rozumí. A tady tyhle ty magnetický za 21, 15 a budu tam dávat třeba 2, že jo. No, přijde to 40 korun. Já mám šafran, to přijde moc ráda. No, je to 100% bavlna. Jo? Jo. Venku prší opět, což mi teda jako vůbec nevadí. Já mám ráda tady to počasí. Psí. Mně se vůbec nic jako nechce, mám úplně hrozný rty, potřebuji si je namazat. A potřebuji se najíst, jsem ještě dneska nic nejedla. Včera jsem dělala, se snažím jako vařit prostě vždycky na dva dny, aspoň jako teplý jídlo. A dělala jsem včera curry a poslední dobou mě jak pálí žáha, takže jsem ho moc nesnědla. Ale oni to vlastně pomlaskávali, já jsem ráda, že si toho z toho moc chutnám, mám moc ráda cizrnu. Takže jsem dělala jako kuřecí s cizrnou, budu to mít i dneska, ještě na večeři. Já prostě jediný nejvíc teďka snesu, jsou třeba jako těstoviny s něčím, anebo namazaný chleba, namazaná jako bageta. To je prostě
jediný. Jsem dokonce i zhubla. Tak aspoň pro něco to je. První údržba. Já jsem doma. Dneska mi nějak blbě. S těma rukavičky, co jsem ji koupila tady v poličce. Dětský pracovní rukavice. Tak na ně rozárku dohlížejí. Já jdu zpátky. Rozí. Kuk. Čau. Oh bože. Z jedné hromádky od kratka jsou dvě hromádky. Já mám od soboty nový antibiotika a vlastně dneska je pondělí ráno, brzo ráno. A mě fakt o dost líp, já nevím, jestli jsou to nějaký silnější antibiotika, nebo mě líp sedli, nebo se to dobře nakombinovalo, absolutně nevím, nerozumím tomu. Asi doktorka věděla, co dělá, ale konečně se fakt cítím, protože poslední tři dny jsem se potila. Ty dva teďka vlastně jako sobota neděla, jsem se fakt jako vypotila, co jsem spala. A to se mi tam při těch antibiotikách nikdy nestávalo. Nevím, jestli to vůbec antibiotika dělat mají, jo, ale prostě asi mi to pomohlo. Ale absolutně se mi úplně otočil spací režim. Takže já jsem vlastně dneska ještě ze včerejška na dnes jako nespala. A jediný, co jsem si říkala, že můžu teďka udělat, je to zvládnout aspoň do nějaké třeba, já nevím, do toho času, co přijde Michal z práce, takže do 6 a potom jít spát, aby se mě to postupně vrátilo zpátky, protože vlastně za 5 dní mám jít do práce, za 4 dny, to je jedno. Teďka nevím, potřebuju prostě začít si nějak fungovat, takže teďka si připravuju kávu z moka konvičky. Tu Guatemala, co jsem vám ukazala, myslím, byla to Guatemala nebo Kolumbie? Teď nevím, ale to, co jsem vám prostě ukazala z toho biokrámku, že ho rozím, tak mě tolik nechutná v té moka konvičce, jako to, co tam teďka jsem si dala. To byla věta. To vám ukážu, natočím. Jako furt chrmcám, mám rýmu a jako nejsem prostě jako zdravá, ale ježišmarja, cítím se o tolik líp. A já jsem včera, jak jsem nemohla spát, tak jsem stříhala ten vlog, který jsem nedala ani minulý týden. A já jsem jenom fňukám. A teďka v tomhle vlogu budu taky jenom fňukat. Tak. Nevadí. Takže teďka se tady dívám na vražda Murdegových. Skandál na jihu, nějaký seriál dokumentární na Netflixu, který teďka úplně frčím, i na HBO jsem se něco pouštila a teďka ten temný případ a jsem z toho úplně to. Nicméně jsem vám natáčela, jak jsem rozpárala ten svetr, který jsem předtím háčkovala a že jsem ho vlastně rozebrala, rozpárala, rozstřídila. No a včera, jak jsem taky jako nemohla spát, tak jsem začala pléct. Takže vypadá zatím, no to se otočím. Zatím tohle je jako kdyby zadní část, nevidíte si to, ono to jako vypadá malinkatý, jo, ale ono je to fakt hodně, hodně pružný. A není to úplně zadní část. Mám vymyslený takovej jako střih a prostě tady záda budou ještě potom půlka tady toho čtverce, jo. Takže to nebude tak úzký. Uvidíte, uvidíte. Každopádně to vypadá takhle a fakt se mi to moc líbí, že jo, tak jsem včera pokročila. Naučila jsem se i tady vlastně tak, jak se má střídat, vypadá to fakt jako pěkně, že se mi to líbí, no. No a dneska bych chtěla i doháčkovat tady tu tašku, což vlastně už mám skoro celou zháčkovanou, akorát to potřebuju prostě potom ještě asi vyblokovat. Já nevím, jak to mám přesně udělat, no. Nějak na to přijdu, uvidím. Koupila jsem u Vietnamců za 75 korun černou obyčejnou plátěnou tašku a říkala jsem si, že bych mohla zkusit ji našít dovnitř, abych nemusela šít nějak ten vnitřek složitě, ale uvidím,
Já zase nechci úplně, protože těch tašek jako pánu jdu prostě dělat nějak víc, tak nechci právě kupovat nějaký poltovar, který nás pod dovnitř, ale právě chci využívat ty látky, které mám tady doma a spotřebovávat to, co mám doma a ne kupovat něco, co už je teda jako skoro hotový a do toho dovnitř, i když samozřejmě bych si ušetřila práci a nevím, bylo by to třeba líp, protože já nemám šít, že jo, já jako se učím do pochodu. Tak uvidím, no, ale tohle se mi fakt jako hodně, hodně líbí. No, takže já si jdu dodělat kafe, jdu vám ukázat, jaký mám. Polární tygr. Ahoj. Moka konvička. Už brumlá. Já jsem to kdysi ukazovala tady tuhle značku. A teďka teda máme Etiopii. Výborná. Nord Beans, jo. Tak. A já jsem to poprvé kupovala v České Třebové na nádraží. Takže tady, abyste viděli. Jaminka.